Víte, kde je největší poušť na světě? Možná si myslíte, že v Saúdské Arábii, anebo je to poušť Gobi, nebo poušť Sahara. Ale ve skutečnosti největší poušť na světě je v Antarktidě. Je to antarktická polární poušť uprostřed kontinentu. V zimním období, když slunce zapadá, vítr může dosahovat až 320 km v hodině a teplota může klesnout až na -89 stupňů Celsia. Je to velmi chladné, velmi temné a velmi suché místo. Spadne tam jen 50 mm srážek za rok. Ale kupodivu, pod touto pouští se nachází až 70% světových zásob sladké vody, která je však zamrzlá. A přitom je to poušť. Víte, Bible ve Zjevení 20. kapitole mluví o době, kdy bude svět opět studený a temný. Zůstaňte s námi, budeme o tom hovořit v této přednášce Zjevení pro dnešek. Dobrý večer, přátelé, chceme vás opět přivítat ve Zjevení pro dnešek. Všechno míří ke změně. Jsme asi v polovině série přednášek o některých velmi důležitých biblických proroctvích. Vítáme všechny, kdo se k nám připojili u nás i na celém světě. Rád bych připomněl, že pokud vám některá přednáška unikla, tak všechny jsou dostupné na stránkách zjeveniprodnešek.cz v archivu. Doporučujeme vám se na ně podívat a získat všechny nejnovější informace. Dostáváme se k některým velmi důležitým a hlubokým proroctvím Bible v naší sérii. Dnešní téma se nazývá Ďáblův žalář. K této lekci si můžete stáhnout studijní příručku na stránkách zjeveniprodnešek.cz, odkaz přednášky, a tam si můžete stáhnout studijní příručku k jednotlivým tématům. V průběhu přednášky si v ní můžete sledovat jednotlivé verše a vyplňovat si odpovědi. Rád bych pozval dopředu pastora Daga a připravíme se na fascinující studium, v kterém bude pastor Dag hovořit o tisíciletém období, o kterém čteme ve Zjevení v kapitole 20. Ano, je to velmi důležité pochopit, protože to ovlivňuje představu, kterou má mnoho lidí o událostech posledních dní. Dobře, než se do toho dáme, pojďme se jako obvykle pomodlit. Drahý Otče, děkujeme ti, že zde můžeme být, děkujeme za zdraví, sílu a příležitost se tu setkat a otevírat tvoje slovo. Prosíme o tvé požehnání při studiu poslední knihy Bible, kde budeme probírat velmi důležité pasáže ve Zjevení 20. Prosíme ve jménu Ježíše, amen. Amen. Děkuji, pastore Rossi. A pastor Ross se ke mně znovu připojí i hned po našem studiu a přednášce a budeme odpovídat na vaše biblické dotazy. Chceme vás povzbudit, pokud máte nějaké otázky ohledně dnešního tématu, můžete nám je poslat přes Facebook a my se jim budeme věnovat po skončení programu. Dnes se budeme zabývat tématem Ďáblův žalář na základě Zjevení kapitoly 20. A v podstatě projdeme celou kapitolu, která hovoří o některých posledních událostech a o tisíciletí. Ale jsme velmi zvědaví, co si myslí lidé. Proto jsme vyšli do ulice zeptat běžných Američanů, co vědí a co si myslí o tisíciletí. A tady máme pár odpovědí, které jsme obdrželi. Když přemýšlím, když jsem slyšela o tisíciletí, tak to bylo mnohokrát během mého dlouhého života. Když si lidé mysleli, že se tisíciletí blíží, ale mýlili se. Satan bude svázán v bezedné propasti na tisíc let, proto se tomu říká tisíciletí. Na zemi bude mír, ovce budou ležet vedle lvů a bude zde spousta míru. Ale poté, co bude vyveden z bezedné propasti, jak jsem dřív řekl, způsobí znovu paseku mezi lidmi na této zemi. Věřím, že my, kteří máme vztah s Ježíšem, budeme vytrženi. Jinými slovy, budeme vzati nahoru s ním a potom po tisících letech králování, miléniu, se Ježíš vrátí zpět. Nejdůležitější je, abychom jako lidstvo, v tom, jak se k sobě chováme, co děláme, byli lepší lidé. Nejen vůči sobě, ale i vůči druhým kolem nás. Myslím, že nic dalšího ohledně toho nevím. No, podle knihy Zjevení se říká, že po tisíci letech bude šatan nebo satan propuštěn na zemi.
Nejsem si jistý, ale myslím, že ten poslední pán natáčel našeho kameramana, jak natáčí jeho, aby mohl sdílet rozhovor se svými přáteli. Je tu hodně rozdílných náhledů ohledně tisíciletí. Pojďme se podívat, co nám k tomu říká Boží slovo. A předtím, než se ponoříme do této lekce, rád bych k tomu přečetl něco z Bible. Otevřeme si společně Zjevení kapitolu 20. Nebudu číst celou kapitolu, ale přečtu první část. Zjevení kapitola 20, verš 1. Potom jsem uviděl anděla sestupujícího z nebe, který měl v ruce klíč od propasti a veliký řetěz. Ten se zmocnil draka, toho dávného hada, jenž je ďábel a satan, a svázal jej na 1000 let. Uvrhl ho do propasti, zamkl a zapečetil ji nad ním, aby už nesváděl národy, dokud se nenaplní těch 1000 let. Potom totiž musí být nakrátko propuštěn. Spatřil jsem trůny a ty, kdo se na nich posadili, a byl jim svěřen soud. Viděl jsem také duše popravených pro Ježíšovo svědectví a pro Boží slovo, duše těch, kteří se neklaněli šelmě ani jejímu obrazu a nepřijali její znamení na čela ani na ruce. Ti ožili a královali s Kristem 1000 let. Ostatní mrtví však neožili, dokud se nenaplnilo těch 1000 let. To je první vzkříšení. Požehnaný a svatý, kdo má podíl na prvním vzkříšení. Nad těmi ta druhá smrt nemá moc, ale budou kněžími Boha a Krista a budou s ním královat 1000 let. To je první část. Projdeme to všechno a doufám, že se nám podaří podívat i na pasáže, které jsou pro některé obtížné a vysvětlit je jednoduše. Víte, biblické příběhy jsou klíčem k pochopení biblické teologie. Biblické příběhy jsou zde jako klíč k pochopení některých složitých prorockých otázek. Zjevení, ještě jednou, je jako kaleidoskop, který je sestaven z mnoha biblických příběhů. Půjdeme zpět na začátek. A chtěl bych, abyste věděli, že v zahradě Eden, když Bůh vytvořil ráj, všechno bylo dobré. Dobré, velmi dobré. Země byla tak svěží, živá a úrodná, produkovala tolik exotického ovoce, že si to ani nedovedeme představit. A člověk musel vykonávat jen málo práce. Pracoval, ale bylo to velmi příjemné, nebylo to vyčerpávající. Ale po hříchu, kdy člověk byl vyhnán ze zahrady Eden, Bůh řekl, jak čteme v Genesis 3:17, země bude kvůli tobě zlořečená. Takže něco se stalo. Země už nebyla tak živá a produktivní. A když se dostanete do Genesis kapitoly 3, tak Bůh řekl Adamovi v Genesis 3:19, v potu tváře budeš jíst svůj chléb. Nyní se podíváme do Genesis kapitoly 4, potom co Kain zabil svého bratra, prokletí bylo dokonce rozšířeno na Kaina. 12. verš říká, když budeš obdělávat zem, už ti nedá svoji sílu. A pak samozřejmě i po potopě se obdělávání půdy a země stalo ještě více obtížnější, protože to vypadá, že přírodní vitalita byla zničena. Takže v době, kdy přišel Izrael na scénu, Bůh řekl skrze Mojžíše izraelskému lidu, že budou farmařit 6 let a potom 7. rok nechají zemi odpočívat, jako by to byla sobota 7letého cyklu, a dají jí možnost znovu získat výživu. V zásadě ji nechali ležet ladem, aby se sama uzdravila a získala více vitality a aby organický materiál vytvořil půdu. Víte, koncem 19. století se botanik George Washington Carver proslavil tím, že poradil mnoha plantážníkům, jak zacházet s půdou. Oni už nedokázali vypěstovat bavlnu, protože bavlna jim brala mnoho dusíku z půdy. Řekl, musíte pěstovat jiné věci, sladké brambory nebo arašídy. A oni mu řekli, co budeme dělat s arašídy. Řekl jim, já něco vymyslím. A vymyslel spoustu věcí, co dělat s arašídy, včetně asfaltu. Vynalezl celou řadu věcí, ale celá myšlenka byla, že tyto rostliny vrací dusík zpět do půdy a vyživují ji. Bůh věděl, že půda potřebuje odpočinout, aby se mohla zotavit a udržet svoji vitalitu. Židé se tímto zákonem chvíli řídili, ale zanedlouho, jak můžeme číst biblické historii, to bylo do značné míry zapomenuto. Řekl jim, 7. roku ji ale nechte ležet ladem, aby se najedli chudí z tvého lidu. Kdokoliv přišel a sbíral. Chudým bylo dovoleno sbírat, ale oni pokračovali ve sklizni rok co rok a nenechali zemi odpočinout.
Bůh tedy řekl, pokud nenecháte zemi odpočívat, donutím vás, abyste ji nechali odpočinout. Nakonec po 490 letech neposlušnosti byli odvedeni do Babylonu. Bible nám říká, že Babyloniané vypálili boží chrám, spálili boží dům v Jeruzalémě, jeruzalémské hradby rozbořili, všechny paláce zapálili. Všimněte si toho. Je to ve 2. Paralipomenon 36:19. Velmi důležitý verš. A ti, kdo unikli meči, byli odvlečeni do Babylonu. Nepřehlédněte tuto důležitou myšlenku. Lidé, kteří byli v Jeruzalémě a neuprchli z města, byli zabiti a toto město bylo spáleno ohněm. Ti, kteří byli ušetřeni z projevené milosti, byli odvedeni do Babylonu, toho města ze zlata. Dřív jsme studovali, že Babylon byl jako zlaté město a oni se poté mohli vrátit zpět po tomto období v Babyloně, které trvalo 70 let. Je řečeno, po celou tu dobu země užívala svých sobot. Toto chci podtrhnout. Země po celou dobu svého spustošení konečně užívala svých sobot. Odpočívala plných 70 let. Tedy ležela ladem 70 let. Takže země kolem Jeruzaléma byla pustá, nikdo v této zemi nebyl. Bible nám říká, že užívala svých sobot. Můžete si přečíst Nehemiáše 1. kapitolu, která opisuje tuto dobu. Hradby Jeruzaléma jsou pobořeny a brány spáleny. Nyní, když se přesuneme do knihy Zjevení a začneme číst o tisíci letech, mějte na paměti, že Bible říká, že u Pána je jeden den jako tisíc let a tisíc let jako jeden den. A my z Bible víme, že Bůh funguje na principu 6 dnů práce a 1 dne odpočinku. Nastane tisícileté období, kdy bude planeta odpočívat a zotavovat se z prokletí hříchu a v tom období bude pustá. Zůstaňte tedy se mnou, přátelé, a uvidíte, jak to všechno do sebe zapadá a dává naprostý smysl, když to budeme studovat. Dám vám spoustu veršů z písma, budou ve vaší příručce. Doufám, že používáte studijní příručky, které si můžete stáhnout zdarma. Pokud ne, dělejte si poznámky a můžete si tyto věci dohledat. Dobře, takže máme otázky a odpovědi ke studiu tématu tisíciletí. Otázka číslo 1. Jaké události označí začátek tisíciletého období? Pojďme do 1. listu Tesalonickým, kapitoli 4, verše 16, a tam nám apoštol Pavel říká, ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice, sám Pán sestoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu. Takže Pán sestupuje dolů a mrtví vstávají. Je to zjevně rozhodující okamžik v historii země. Tohle ohraničuje začátek tisíciletého období. Před chvílí jsme o tom četli ve Zjevení 20. kapitole, kde se říká, ti ožili a královali s Kristem 1000 let a požehnaný je svatý, kdo má podíl na prvním vzkříšení. Mrtví v Kristu vstávají jako první. Takže tohle je bod, kdy začíná období tisíci let. Pán přichází, navstává vzkříšení, ti z nás, kdo budou naživu, budou proměněni a vzati nahoru, abychom se potkali s Pánem ve vzduchu. Někdy je to nazýváno vytržení, ale není to tajné vytržení. Každý bude vědět, kdy se to stane. Ostatní mrtví neožili. Zjevení 20, verš 5. Moment, pokud mrtví v Kristu vstanou jako první, kdo jsou ti ostatní mrtví? Bezbožní. Máte pouze 2 možnosti. Jakmile z rovnice odstraníte to dobré, zůstane vám už jen to špatné. Jsou tu jen 2 kategorie. Ježíš řekl, buď jste se mnou nebo proti mně. Jste spaseni nebo zatraceni. V životě jsou 2 cesty. Buď jste na úzké cestě do nebe, té přímé cestě, nebo jste na široké cestě ke zničení. Říká se jí Broadway. Takže ostatní mrtví však neožili, dokud se nenaplnilo těch 1000 let. Z toho vyplývá, že po uplynutí 1000 let ožijí. Píše se, tohle je první vzkříšení. To jsou ti, kteří budou vzkříšeni při prvním vzkříšení, když Ježíš přijde. Co dalšího se stane při prvním vzkříšení? 1. Korinským 15, 51 a 52. Ne všichni zemřeme, ale všichni budeme proměněni naráz v okamžiku při zvuku poslední polnice. Zazní polnice a mrtví vstanou jako neporušitelní a my budeme proměněni. Když jsem přemýšlel, co znamená to slovo neporušitelní, znamená to, že pak budeme mít oslavená těla, která nezestárnou, nerozpadnou se a neporuší se. Budeme mít nesmrtelná, věčná, svěží těla a budeme proměněni. A nestane se to pomalu jako u motýla, stane se to okamžitě. Bůh to může učinit.
Neboť toto porušitelné tělo musí obléci neporušitelnost a toto smrtelné musí obléci nesmrtelnost. Bible nám říká, že tělo a krev nemůže zdědit království Boží, což znamená, že naše obvyklá těla z masa a krve, která stárnou, nejsou ty, která zdědí věčný život. Ale více o tom později. Ten promění naše ubohé tělo do podoby jeho slavného těla. Pokud se ptáme, jaké těla budeme mít, tak budeme mít těla, jako měl Ježíš, když vstal z mrtvých. On měl oslavené tělo, které... Nebo řeknu to jinak. Bůh stvořil Adama a Evu se skutečnými těly. Měli žít navždy. Ale jedli a pracovali a mohli odpočívat, ne proto, že byli vyčerpaní, ale byl to příjemný odpočinek a měli skutečná fyzická těla. Bůh tedy splní svůj původní plán s vylepšením. Když Adam a Eva zhřešili, ztratili čtvrtý rozměr, který můžeme nazvat duchovní stránkou jejich přirozenosti. Víte, ať jste kdekoliv, i zde ve studiu, jsou tam andělé pravděpodobně dobří i zlí, jsou tu všude kolem andělé. Nezápasíme proti tělu a krvi, ale proti knížatům, mocnostem a vládcům v nebeských oblastech. A tak existuje duchovní oblast, kterou nevidíme. Pokud by z našich očí byl odstraněn závoj jako u služebníka Elíši, viděli bychom pahorky obklopeny ohnivými vozy. Ale když člověk zhřešil, tento duchovní smysl byl zničen nebo poškozen. Budeme mít těla, která budou fyzická a duchovní, ale budou to oslavená nesmrtelná těla, která mají sílu a schopnosti, které nyní nemáme, ale jsou skutečná. Když Ježíš vstal z mrtvých, jedl a řekl, dotkněte se mě a přesvědčte se, duch přece nemá maso a kosti. Jak vidíte, já je mám. A Bible říká, až se pak objeví ten bezbožník, pán Ježíš ho zahubí dechem svých úst, zničí ho jasem svého příchodu. Tedy když Ježíš přijde, zahubí bezbožné. Když Ježíš přijde, když nastane vzkříšení, když budeme proměněni a vzati vzhůru, abychom se setkali s pánem ve vzduchu v oslavených tělách a setkali se spasenými, kteří zemřeli v Kristu, co se to stane s bezbožnými? To je začátek tisíciletí. Bezbožní, kteří budou živí, budou zničeni jasem jeho příchodu. Máte jednu skupinu, která říká, tohle je náš Bůh, čekali jsme na něj, zachrání nás. A máte tu druhou skupinu těch, kteří utíkají z jeho přítomnosti, volají na skály a hory, aby na ně spadli a skryli je před jeho tváří. A potom se celé stvoření zhroutí v čase, kdy Ježíš přijde. Zem je ve špatném stavu. Bible říká, že nastalo veliké zemětřesení, jaké nebylo, co je člověk na zemi. Tak veliké a silné bylo to zemětřesení. A všimněte si, co je tu dalšího. Tehdy zmizely všechny ostrovy a hory se nedaly najít. Z nebe padaly na lidi veliké kroupy, těžké jako cent. Nyní na obrázku, který vidíte, je kroupa. Někdo mi to poslal včera. Je to z Austrálie. A vypadá to jako 2,5-kilogramová kroupa. Znám toho pána. To je jen jeden příklad, ale jsou i další skutečně velké kroupy. Slyšel jsem, že největší zaznamenané kroupy měly velikost softbalového míče, ale i tohle vypadá jako softbalový míč. Ty největší byly v Pakistánu a zabily lidi. Čteme o krupobytí jako o jedné z ran v Egyptě, které zabilo lidi i zvířata, která byla venku na poli. Ale toto krupobytí, které přijde, Bible říká, veliké kroupy těžké jako cent, což je přibližně 34 kg podle dnešního měření. Takže máte zemětřesení, hory jsou pohlceny, mrtví v Kristu jsou vzkříšeni, žijící lidé budou vzati do oblak, aby se setkali s pánem, bezbožní prchají pryč z jeho přítomnosti a snaží se ukrýt pod povrchem porušené zemi. Budou zabíjeni krupobytím, které buší z nebe a v tu chvíli začíná tisíciletí. Ve 20. kapitole Zjevení jsme četli, že anděl, tento anděl musí být mocnější než Lucifer. Mnozí předpokládají, že by to mohl být Gabriel, je to anděl pána. Sestoupí z nebe a zmocní se draka. Říkáme mu drak a had. Kdo to je? Je to Satan. A má v ruce velký řetěz. Když mluvíme o Satanovi a řetězu, o uvěznění ďábla, jsou to jakési metafory. Nemyslím si, že můžeme svázat ďábla, protože je psáno, že nezápasíme s tělem a krví. Nepoužíváme tělesné zbraně v boji s ďáblem. Zbraně našeho boje jsou duchovní, ale mají sílu bořit hradby.
Ten se zmocnil draka, toho dávného hada, jenž je ďábel a satan, a svázal jej na 1000 let. Satan je svázán. Kde je svázán a jak je svázán? Tohle je to, co spousta lidí chápe špatně. Budu se tomu chvíli věnovat. Je psáno, že je svázán v bezedné propasti. Slovo propast v řečtině je abusos. To je slovo, kterým označujeme hlubinu s příkrými stěnami. A stejné slovo najdete například, když čtete Septuagintu, což je řecká verze Starého zákona, která byla přeložena ještě před Kristem. Když se píše o tom, že Bůh na začátku stvořil svět, že země byla nesličná a pustá, píše se, že tma byla nad propastí. Zde je použito slovo abusos. Zem byla jako abusos. Nebo když čtete v Bibli, jak Ježíš mluví s démony. Když byl ten muž posedlý démony u Galilejského jezera a Ježíš se jej zeptal, jak se jmenuje, a on mu odpověděl, jmenujeme se Legie, protože je nás mnoho. Je psáno, že prosili ho, aby jim nepřikazoval odejít do propasti. Vidíte to slovo? Je to přesně to stejné slovo, které nacházíme ve zjevení. Je to bezedná propast. Když jsem tohle poprvé četl v Bibli, přemýšlel jsem, Satan je svržen do bezedné propasti? Víte, jako křesťanské miminko jsem bral hodně věcí v Bibli doslovně. Snažil jsem si představit bezednou propast. A pamatuji si, že jsem šel do jeskyně Carlsbad Caverns, když jsem byl mladší. Byl někdo z vás v této jeskyni? Ano, je tam opravdu co vidět. Kéž bych ji mohl objevit já. Jeskyně Carlsbad objevil 16-letý chlapec James White. Myslel si, že vidí kouř vycházející nahoru z kopců, a když přišel trochu blíž, ukázalo se, že to byl houf netopírů. A bylo jich tolik, že se obloha zatemnila. Řekl si, že to tam musí prozkoumat. Velmi odvážný mladý muž, vyrobil si žebřík z ostnatého drátu a nějakých sloupků od plotu a sám slezl dolů. Neměl sebou nic než jen jednoduchou baterku. Začal prozkoumávat. Několikrát se vrátil a nakonec se stal průvodcem jeskyní Carlsbad. Dělal to do konce života. Když se konaly první prohlídky touto jeskyní pro lidi, měli tam už takový chodník, aby byli lidi trochu v bezpečí. Byl tam sráz s velkou zející dírou. Já jsem tam byl. Říkali tomu bezedná propast. Víte proč? Řekli, dívejte se na to. Vzali kámen, hodili jej dolů a bylo slyšet. Řekli, je to bezedná propast. Možná si myslel, že vypadl na druhé straně někde v Číně, já nevím. Ale později měli lepší vybavení a slezli dolů. Zapomněl jsem, jakou to má hloubku, bylo to nějakých 200-300 metrů. Bylo tam hluboké dno, v kterém byl velmi jemný vápencový prach se spoustou malých oblázků, protože lidé je házeli dolů a chtěli slyšet, jak dopadnou. Ale neslyšeli to. A tak si mysleli, že je to bezedná propast. Nuže, bezedná propast, co to je? Je to černá díra, kam pán uvrhne ďábla? Je to stejné slovo abusos, které bylo použito k popisu světa po stvoření, když byl ve svém chaotickém stavu, znamená to prázdnotu. Ti démoni řekli Ježíši, neuvrhni nás do abusos. To znamená do prázdnoty, kde není koho posednout. Vidíte? Ta propast existovala už v době Krista, protože je psáno, že řekli, neuvrhni nás tam. Ďábel je totiž workoholik. Pokud nemá co na práci, vede ho to k šílenství. No, on asi šílenec už je, ale opravdu je pro něj hrozné nemít co dělat. Jak se projevuje ďábel s démony? Není to tak, že straší v domech. Proč by ďábel byl nadšený z toho, že má budovu z několik fošen? Toho nenatchne. To, co jej nadchne, je manipulování s lidmi a zvířaty, se živými bytostmi. A když jsou vyhnáni, nemají koho by posedli. Dokonce řekli Ježíši, nevyháni nás do propasti, nech nás aspoň vejít do prasat, ty jsou aspoň živé, můžeme s nimi něco udělat. A tak je Ježíš nechal vstoupit do prasat a všechna se zhroutila z útesu. Takže když Satan bude svázán v bezedné propasti, bude svázán na tomto světě, kde nebude mít nikoho, koho by pokoušel, nebo kým by manipuloval po 1000 let. Přemýšlejte o tom. Tohle dává smysl. Kde budou mrtví v Kristu, když Ježíš přijde? Jakým směrem půjdou? Půjdou nahoru. A co ti mrtví, kteří jsou bezbožní? Co se stane s nimi, když Ježíš přijde? Zůstanou mrtví. Není pro ně žádné vzkříšení, je psáno. Ostatní mrtví však neožili, dokud se nenaplnilo těch 1000 let. A žijící v Kristu, kam půjdou? Půjdou nahoru. A co bude s žijícími bezbožnými při příchodu Krista? Budou zničeni jasem jeho příchodu. Tedy kolik lidí zůstane na zemi po tom, co přijde Ježíš? Nikdo tu nebude. Tak, co tu bude ďábel dělat?
Víte, Bible říká, že když přijde Ježíš, nebe zmizí, jako když se svinuje svitek. Slunce se obrátí v tmu a měsíc v krev, takže planeta bude chladná. To nebude globální oteplování, bude to globální ochlazení. Planeta bude studená, temná a pustá a pokrytá zničením. Zastavme se na chvilku a podívejme se na některé verše, které o tom hovoří. Třetí otázka. Kdo budou ti, kteří budou vzkříšeni při druhém vzkříšení a kdy k tomu dojde? Ostatní mrtví, kdo to jsou? Bezbožní. Neožili, dokud se nenaplnilo těch 1000 let. To znamená, že na konci 1000 let vyjdou z hrobu. Je psáno, že ti, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas a vyjdou z nich ven. Ti, kdo konali dobro, budou vzkříšeni k životu. Všimněte si, že Ježíš říká, že jsou dvě vzkříšení. To je u Jana 5, 28 a 29. Ti, kdo konali zlo, budou vzkříšeni k soudu, k zatracení. Bude to jako zombie apokalypsa. Na konci 1000 let. Všichni vyjdou z hrobů. Někdo mi řekl, pastore Dagu, je celkem jasné, že když Ježíš přijde, spravedliví získají nesmrtelná oslavená těla, ale když bezbožní budou zkříšeni na konci 1000 let, víte, asi budou ve velmi špatném stavu. Jaké těla dostanou oni? Nejsem si úplně jistý, ale tuším, že je Bůh dá zpět dohromady natolik, aby věděli, co se děje. A pokud vyjdete z hrobu a vaše záda vás stále budou bolet, to nevěstí nic dobrého. Asi nejste ve správném zkříšení. Budete mít staré tělo, tohle toto znamená. Jaký je tedy stav země? V jakém stavu zůstane během tohoto 1000letého sabatu, kdy země odpočívá? Bible říká, že bude pustá. Po ničivém zemětřesení a krupobytí, kdy začne 1000letí. Hle, Hospodin vyplení zemi, zcela ji zpustoší, zohaví její vzezření. Země se láme, zcela se rozbije. Mluví zde Izajáš o něčem v minulosti, nebo se dívá do budoucnosti? Všimněte si, že mluví o tom, jak bude země vypadat během 1000letí v budoucnu. Viděl jsem zemi. Jeremiáš 4:23. Když si to poprvé přečtete, bude se vám zdát, že jste v Genesis. Viděl jsem zemi a hle byla pustá a prázdná. Zní vám to povědomně, ale čtěte dál. Vzhlédl jsem k nebi, bylo bez světla, viděl jsem hory, celé se chvěly a hle, nikde ani člověk a všichni ptáci zmizeli. Ten obraz je, že tam jednou byli a nyní jsou pryč. Viděl jsem a hle, sad se stal pouští, plodná místa byla pustinou a všechna města padla. Nemluví se tu o Genesis. Všechna města padla. Proč? Padla před Hospodinem, když splanul jeho hněv. Pán říká, že přijde a udělá konec, ale nebude to úplný konec. Takže Jeremiáš popisuje čas a stav, kdy je svět prázdný, všechna města jsou rozbitá, na zemi není žádný člověk. Dám vám více veršů. Vím, že pro některé lidi je tohle nové. V onen den budou Hospodinem pobití ležet od jednoho konce země až na druhý. Nebudou oplakáváni, nebudou sebráni ani pohřbeni. Víte, vždy po bitvě, kde bylo hodně zabitých, některé rodiny nebo spolky přijdou a postarají se o jejich těla a pohřbí je, aby život mohl jít dál, ale tady to bude jiné. Vím, že to není hezký obrázek, ale přijde den, kdy pobití Hospodinem budou pokrývat zemi od jednoho konce na druhý a nikdo nebude naříkat, smutnit nebo pohřbívat. Mimochodem, k tomuto jsem nedal žádné slajdy, ale ve Zjevení 19 se hovoří o tom, jak pán volá všechny ptáky, co požírají mršiny, orly, supy na hostinu. A hovoří se tam o hostině z mršin a popisuje se čas, kdy je obloha plná ptáků. Po bitvách, kdy zabití leží na poli, obloha se zatemní těmi ptáky mrchožrouty. Často se o tom píše. Pamatujete, co řekl Goliáš Davidovi? Řekl, zabiju tě a nechám tvé tělo ptákům. Parafrázuji. A David v podstatě řekl, ne, bude to naopak. Ale to byl běžný pohled, že se nebe zatemnilo všemi ptáky mrchožrouty. A zde Bůh říká ptákům, pojďte k hostině, abyste jedli těla králů, těla vojevůdců, těla silných, protože celá země je v tu chvíli pokryta zabitými. Nebudou oplakáváni, nebudou sebráni ani pohřbeni. Kde budou svatí během 1000letí a co budou dělat?
Ježíš řekl, přijdu znovu. Všichni to znáte. V Janovi 14.3 říká, v domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A když odejdu, abych vám připravil místo, miluji toto zaslíbení, přijdu znovu. On to slíbil a on svůj slib dodrží. A myslím, že to bude už velmi brzy. Přijdu znovu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Musím se na chvíli pozastavit, nadechnout se a vysvětlit, proč je to tak důležitá věc. Existují dva různé pohledy na tisíciletí, které nelze usmířit. Jedna skupina, je to docela nová teologie, která je tady 150 let nebo tak nějak, věří, že tisíciletí stráví tady na zemi a že vytržení bude tajné. Církev bude vzata nahoru, ale život tady na zemi bude dál pokračovat během 7 let soužení a po 7 letech soužení se Ježíš vrátí zpět se svatými a potom svatí zde na zemi budou vládnout nad bezbožnými po 1000 let. No, to bych tedy nechtěl. Nevím, pro koho by to bylo dobré vládnout nad bezbožnými. Satan je nějak svázán, takže to možná není tak špatné. Ale my budeme mít oslavená těla, ale bezbožní ne. Takže myslím, že se budou pohřbívat, ale my ne. Nevypadá to, že by to dávalo smysl. A to je scénář Halalenzdeje a Tima Lahaye. Nespochybňuji upřímnost těchto mužů, jen uctivě nesouhlasím, protože v jejich schématu proroctví posledních dní je na zemi vždy někdo naživu. Nemají místo pro všechny tyto verše, které hovoří o tom, že země je pustá a odpočívá. Jakým směrem Ježíš řekl, že se vydáme, když přijde? Řekl, přijdu zpět a vezmu vás k sobě, na místo, které jsem vám připravil, tam, kde jsem já. Takže je jasné, že až přijde Ježíš, půjdeme nahoru. A je psáno, že když přijde Ježíš, bezbožní budou zničeni jasem jeho příchodu a pobytí Hospodinem budou pokrývat zemi. Tyto dvě představy nejde sloučit. Tedy nebudeme trávit tisíciletí zde na zemi, ale v nebi. Za chvilku vám k tomu dám více veršů. Zjevení 20, verš 4. Spatřil jsem trůny a ty, kteří se na ně posadili, a byl jim svěřen soud. Ti žili a panovali s Kristem 1000 let. Tady to máš, pastore Dagu, spravedliví vládnou nad bezbožnými. Ale já nechci vládnout nad bezbožnými. Co znamená, že vládneme? Ježíš je král vesmíru. Byli jsme stvoření k jeho obrazu, on nás nejen vykoupil, ale my budeme žít v hlavním městě vesmíru s ním, všemohoucím Bohem. Budeme s ním vládnout celému stvoření. To není vláda despotického krále, je to vláda lásky. Takže myšlenka, že budeme šéfovat nad bezbožnými 1000 let, to není moje představa nebe. Ale žít a vládnout s Kristem a velebit jeho dobrotu a lásku vůči všem nepadlým tvorům, to je vzrušující myšlenka. Je psáno, že budeme kněžími Boha a Krista a budeme s ním královat 1000 let. To je Zjevení 20, verš 6. Bude to nahoře v nebi. Takže kde je skleněné moře? Tady je klíč, který nám pomůže tomuto porozumět. Nemám k tomu slide, ale vezmu vás do Bible. A myslím, že jsem si to označil, takže snad to najdeme docela rychle. Zjevení kapitola 4. Začnu zde a potom půjdeme do Zjevení 15. Zde je klíč. Zjevení 4, verš 1. Potom jsem se podíval a hle, v nebi se otevřely dveře. Kde? Potřebuji pomoc od publika, protože vím, že je tam hodně lidí, kteří s námi studují online. A chci si být jistý, že se všichni naladíme a rozklíčujeme tyto věci. V nebi se otevřely dveře a v tom ke mně jako polnice zazněl hlas. Vystup sem. Kterým směrem? Vystup sem nahoru a ukážu ti, co se musí stát potom. Takže šel do nebe, aby viděl Boží trůn a 24 starších. Jdeme do verše 6. Před trůnem bylo také skleněné moře, jakoby z křišťálu. Dobře, před trůnem je skleněné moře, jakoby z křišťálu. Nyní půjdeme do Zjevení 15. Potom jsem na nebi uviděl jiné znamení, Zjevení 15, verš 1. Veliké předivné 7 andělů, kteří mají 7 posledních ran, neboť jimi je dovršen Boží hněv. A viděl jsem jakoby skleněné moře smíšené s ohněm a také ty, kteří zvítězili nad šelmou, nad jejím obrazem a nad číslem jejího jména. Takže lidé, kteří zvítězili nad znamením šelmy, žili v minulosti, nebo je to přítomnost a budoucnost? Zde se hovoří o posledních dnech, že ano? Znamení šelmy. Takže kde jsou tito lidé? Na skleněném moři.
Viděl jsem ty, kteří zvítězili nad šelmou, nad jejím obrazem a nad číslem jejího jména. Stáli na tom skleněném moři, měli boží harfy a zpívali píseň božího služebníka Mojžíše a píseň Beránkovu. Tedy když přijde Ježíš, půjdeme nahoru. Právě jsme četli, že půjdeme nahoru do nebe. Ti, kteří zvítězili, jsou na skleněném moři. Nejsme zde dole. Chtěl jsem to jen zdůraznit. A co budeme dělat? 1. Korinským 6.2. Což pak nevíte, že svatí budou soudit svět? Nevíte? 1. Korinským 6.3. Že budeme soudit anděli? Co to znamená? V první řadě bych byl rád, abyste se zbavili své typické představy, co znamená soud. Typické americké západní myšlení je, že když řeknu, představte si soudce, jakou barvu má jeho oděv? Černou. Co má ve své ruce? Kladívko. Vidíte? Jsme v tom všichni jednotní. A co dělá? Vinen, nevinen, vinen, nevinen, že? Dobře, takže znáte tento obraz soudce, který máme. Prostě stále dokola prohlašuje lidi za vinné nebo nevinné a říká 40 let, jste svobodní nebo pokuta. Ale v židovském pojetí to takto není. Možná jste si už někdy řekli, tento člověk má dobrý úsudek. To ale neznamená, že chodí a prohlašuje vinen, nevinen, nevinen, vinen. Znamená to, že vyhodnocuje, že má dobré hodnotící schopnosti. Takže když se řekne, že budeme soudit, co to je? Když budeme v nebi, je tedy zcela jasné, že jsme byli vytrženi, abychom se setkali s Pánem, až přijde. Jsme spaseni a bezbožní jsou ztraceni, takže my nerozhodujeme, kdo je spasen a kdo ztracen, což je pravděpodobně dobře. To je již rozhodnuté. To, ale budeme mít spoustu otázek, když budeme v nebi během těch 1000 let. Máme 1000 let na otázky. A ještě jednu věc. Někdo řekl, že v nebi nás čekají 3 překvapení. První překvapení, jste tam. Druhé překvapení, jsou tam někteří lidé, o kterých jste nemysleli, že je tam uvidíte. Například bude tam Štěpán. Vždy si to snažím představit. Myslím, že tam bude Štěpán, ten mučedník. Dostane se do nebe, raduje se a je se svým andělem, který ho provádí. A protože byl mučedník, získal zvláštní postavení. A pak vidí přehlídku a řekne, co to je? To představují Saula kvůli tomu všemu. Co? Štěpán naposledy viděl, jak Saul zabíjel křesťany. A tak si představuji, že Štěpán řekne andělovi, nechci vás uvést do rozpaků, pánové, obvykle děláte skvělou práci, ale tady jste udělali chybu, tento člověk by tu neměl být. Nevíte, že byl zabiják ve službách farizeů? A andělé řeknou, jsme rádi, že se ptáš, Štěpáne, pojď s námi. Kdysi jsem říkal, pojď se podívat na video, už to nemohu říkat, už nemohu ani říct, pojď se podívat na DVD, protože už dnes sotva funguje. Dnes si to prostě stáhnu ze sítě. Tedy řeknu, pojď do knihovny, kde Bůh má vše na záznamu. A Bible říká, že každičké slovo, které jsme řekli, je zaznamenané. Vše, co jsme udělali, je zaznamenáno. Tak ho vezmou do nebeské knihovny a řeknou, ukážeme ti, co se stalo. Ukážou Štěpánovi Pavlovu cestu do Damašku a jeho dramatické obrácení. Pavlovo pokání, 3 dny nářku a pláče nad tím, co udělal a výčitky svědomí za to, co provedl Štěpánovi. A anděl řekne, Štěpáne, tvoje poslední modlitba byla, nepočítej jim tento hřích, pane. Bůh tuto modlitbu vyslyšel a odpustil Saulovi. A on řekne, tak tedy. Tedy to je překvapení. Budou tam lidé, které jste tam nečekali. A pak je tu 3. překvapení, že tam nebudou lidé, které tam podle vás měli být. Řeknete, kde je Deacon Jones? Chtěl bych pozdravit Deacona Jonese. A anděl řekne, mám špatnou zprávu pod se mnou, pokud chceš vědět víc. Deacon Jones vypadal navenek opravdu dobře. Vždy objímal svoji Bibli, když někam šel a velmi hezky se vždy usmíval a hlasitě zpíval. Ale říká, měl však nějaké tajné hříchy. Bible říká, že co jste ve svých pokojích šeptali do ucha, se bude hlásat ze střech. A vy jen řeknete, ach, tedy možná máte milovaného člověka, který tam nebude. Bůh chce, abyste ho milovali a důvěřovali mu. A pokud tam vaši milovaní nebudou, chce, abyste věděli, že udělal všechno, co mohl, aby je zachránil, že neexistovala jiná možnost. Tak nás nechá nahlédnout do svých záznamů, aby nám je ukázal. Řekne, chtěl jsem je zachránit víc než vy, ale neměl jsem na výběr. Na základě mého zákona a evangelia jsem musel rozhodnout takto. Budeme se tedy dívat a hodnotit rozhodnutí Božího soudu. Budeme toho součástí. A říká, že budeme soudit i anděl.
Dobře, zachráněné anděly soudit nebudeme. A u zlých andělů budeme potvrzovat Boží úsudek. To dává větší smysl pro další pokračování v lekci. Co se stane na konci tisíciletí? Píše se. Hle, přichází Hospodinův den. V onen den stanou jeho nohy na Olivetské hoře, ležící východně před Jeruzalémem. Víte, že Ježíš řekl svým učedníkům, odcházím, ale přijdu znovu. A andělé jim ve skutcích první kapitole řekli, tento Ježíš, který byl od vás vzat do nebe, se vrátí právě tak, jak jste ho viděli odcházet. On odešel z Olivetské hory. V evangeliu Lukáše se píše, že odešel z Betanie. Ale Betanie je na Olivetské hoře, takže je to stejné místo. A vrátí se zpět stejným způsobem, jak odešel. Tedy na konci tisíce let nám Bible říká, že se stoupí a jeho nohy se dotknou Olivetské hory, která je východně od Jeruzaléma. Mimochodem, toto je jedno z nejdražších pohřebních lokalit na světě. Každý žid chce být pochován na Olivetské hoře kvůli tomuto verši ze Starého zákona. Chtějí vidět Mesiáše, když přijde. Olivetská hora se tehdy rozdělí ve dvě, takže vznikne širé údolí. To není žádný Grand Canyon. Bude to údolí, které bude mít 300 mil napříč, protože do tohoto údolí se posadí Nový Jeruzalém. Já, Jan, uviděl jsem svaté město, Nový Jeruzalém, jak sestupuje od Boha z nebe, připravený jako nevěsta okrášlená pro svého muže. Kdo je tedy ve městě? Vykoupení, Ježíš a dobří andělé. Tohle jsou příbytky připravené od Boha, které přináší na naši zem a budou umístěny na tomto území, které je zaslíbenou zemí. Takže vše, co Bůh řekl patriarchům, Abrahamovi, Izákovi, Jákobovi, tato země bude vaše a vašich potomků na věky, se naplní. Dodrží Bůh svůj slib? Všechno, celé území, rozšířené velké území, zaslíbené země, které dal ve svém slibu Davidovi a Abrahamovi, to vše bude obsaženo uvnitř zdí Nového Jeruzaléma. A my budeme ve městě. To nastane na konci tisíci let. Co se stane po propuštění Satana z vězení? Proč je to pro něj vězení? Protože je workoholik a neměl co dělat. Byl svázán okolnostmi. Umíte si představit, že ďábel řekl všem svým andělům, věřte mi, mám lepší plán než Bůh. Jen mi věřte, my vyhrajeme. A pak během těch tisíc let ho pravděpodobně budou uhánět po celé planetě. Řeknou, poslouchali jsme tě a ztratili jsme věčný život kvůli tobě. A on to bude muset poslouchat. A konečně na konci tisíce let svět, který byl temný, bude ozářen, protože Bible říká, že město je jasné jako slunce. To jsme si řekli v našem studiu. Sestupuje dolů a osvěcuje vězení. A Ježíš, když se jeho nohy dotknou Olivetské hory, svolá všechny mrtvé, kteří kdy žili. Jako velká injekční jehla přicházející na planetu. Nový Jeruzalém sestupuje a Ježíš říká, vstaňte. A všichni bezbožní, kteří kdy žili v průběhu let, budou jich miliardy, budou vycházet z hrobů. Až uplyne těch tisíc let, Satan bude propuštěn ze žaláře. A nyní má obrovské množství lidí, které může znovu pokoušet a manipulovat. Navrací se do práce se vší tou nevyužitou energií. Co udělá Satan, když budou bezbožní vzkříšeni? Vyjde svádět národy ve čtyřech koutech země, Góga a Magóga, aby je shromáždil k boji. Myslím, že tu mám verš, kde se hovoří o Gógu a Magógu. Můžeme si jej přečíst. Pokud máte svoje Bible, kteří nás sledujete, nebo jste tady, najděte knihu Ezechiel kapitolu 38. Chci jen potrhnout pár veršů. Pamatujte, kdo je Gog a Magog. Několik mých přátel říká, že je to Rusko a Čína. Nic takového, ale Bible neříká. Gog a Magog je odkud? Ze čtyř koutů země. Neříká, že je to sever, hovoří o něčem globálním. Gog a Magog je zmíněný v Genesis kapitole 10. Byli to starověcí nepřátelé Božího lidu. Prosím, mějte toto na paměti a zjevení bude dávat větší smysl. Všechna jména a názvy ve zjevení jsou symbolická. Když se hovoří o Egyptu, není to skutečný Egypt. Hovoří se o Sodomě, ale Sodoma již není. Mluví se o Balámovi, ale Balám je mrtvý. Pokud se hovoří o Jezábel, hovoří se o charakteru těchto lidí. Ne doslovně o nich, ale v Biblii jsou známí pro jejich činy. Gog a Magog. Magog jednoduše znamená z Góga nebo děti Góga. Tedy dá se říct Gog a jeho děti. Je to jako Babylon a její dcery. Herodias přiměla svou dceru tančit.
Můžete si přečíst o Jezábel a její dceři Atálii. Ti všichni pronásledovali boží proroky. Tedy to je jako vůdce a jeho děti. To vlastně znamená Gog a Magog. Byli to staří nepřátelé božího lidu, kteří představují bezbožné po celé věky, kteří bojovali proti Bohu. Tedy podívejme se do Ezechiela 38, verš 1. Dostal jsem slovo Hospodinovo. Obrať se proti Gogovi v zemi Magog, proti velevládci Mešeku a Tubalu a prorokuj proti němu. Nemohu číst celou kapitolu 38, ale podívejme se do verše 16. Přitáhneš na můj lid Izrael jako mračno. Jaké slovo je tam? Jako co? Jako mračno, jež přikrývá zemi. Bude to v posledních dnech. Kdy se to stane? V posledních dnech tě přivedu na svou zemi, aby mě národy poznali, až se na tobě před jejich očima posvětím. Pojďme do verše 22. Budu ho soudit morem a krve prolitím, průtrží mračen a kroupami jako kameny, budu čtít oheň a síru na něj a jeho šiky na všechny ty národy. Takže nejde jen o něj a jeho armádu, ale o všechny národy, všechna pokolení země budou kvílet kvůli Kristu. Ti ztraceni, budu ho soudit průtrží mračen a kroupami jako kameny, budu čtít oheň a síru na něj a jeho šiky. Stalo se to v minulosti? Ne, je to proroctví do budoucnosti. Měli byste si přečíst celou kapitolu. Je úžasné, jak pro nás rozkrývá knihu Zjevení. Takže co udělá ďábel? Co jsme četli? Přitáhne jako mračno s množstvím jako písek v moři. Ďábel uvidí tuto obrovskou armádu všech bezbožných lidí, miliardy těch, kteří kdy žili a byli vyvedení z hrobů. A řekne, víte, je nás tu venku mnohem více než těch, co jsou uvnitř města. A říká se, že naděje umírá jako poslední. Možná to platí i pro ďábla. A tak si pomyslí, možná. On to nevzdává. Víte, vzpomínám na příběh Ogal. Pracovala v kanceláři s ateistou. Ona byla křesťanka. On byl vždy pesimistický a negativní. Ona zase vždy pozitivní. Když přišel zvenku, říkal, je tak hrozné počasí, prší, že bych tam ani psa nevyhnal. Ona mu odpověděla, o, vykvetou aspoň krásné květiny. Nezáleželo, co on řekl. Ona měla vždy pozitivní reakci, což ho přivádělo k šílenství. Jednoho dne dostal bláznivý nápad. Říká si, dostanu ji. Na tohle mi nemůže říct nic dobrého. Přišel do kanceláře a říká, člověče, ten svět je tak plný bídy, ten ďábel je prostě hrozný. Ona na to, no určitě je velice zaneprázněný. Ďábel je workoholik a má spoustu práce, nepřestává. Tedy jakmile uvidí, že tu má lidi, s kterými může manipulovat, pokusí se je vyburcovat. Koho v té skupině má? Má tam i nějaká vojenská génia? Pravděpodobně. Alexandr Veliký se asi upil k smrti. Neočekávám, že bude v nebi. Napoleon, skvělý vojenský vůdce. Nemluvím o Hitlerovi, protože nebyl tak dobrý vojenský vůdce, byl pouze motivační řečník. Tedy jsou tam tito géniové a má veškerou vědu od lidí, kteří žili před potopou a taky v současnosti a využije všechny dostupné zdroje. Řeknou si, udělejme si zbraně a zahajme útok na boží město. Zaplnili celý obzor země, obklíčili ležení svatých. Co je ležení svatých? Jeruzalém sestoupený z nebe, je to nový Jeruzalém. A je psáno, že obklíčili to milované město. Víme, co to je. Chci se tu pozastavit. Říká se tomu vyvrcholení, identifikace pozic. Studovali jsme tisíciletí, milénium. Co znamená mile? Znamená to tisíc. Annum let. Slovo milénium není v Bibli, je tam učení o tisíc letech. Opravdu tohle slovo v Bibli nenajdete, stejně jako slovo trojice. Ani slovo Bible v Bibli nenaleznete. Myslím, že slovo Biblos je z řečtiny, tedy je to učení, které hovoří o tomto tisíciletém období, kdy je země pustá. Pojďme se podívat, kde jsme. Tisíciletí začíná prvním vzkříšením. Ježíš přichází, bezbožní jsou zničeni. Tisíc let žijeme a vládneme s Kristem v nebi během této doby. A když skončí, nový Jeruzalém sestupuje na zem, bezbožní jsou vzkříšeni a ďábel se je snaží přimět, aby zahájili útok na boží lid. Opět jsme v Ezechieli 38:16. Přitáhneš na můj lid Izrael jako mračno, jež přikrývá zemi. Bible říká, že jich bude jako písku v moři. Dokonce i ve zjevení je použito slovo mračno. Představte si to. Nyní máme 8 miliard lidí a žel většina z nich nebude zachráněna. Široká cesta vede do záhuby. A oni obklíčí boží město a ďábel je naplní jeho vlastním nadšením a mocí. Víte, on je mocný anděl a řekne,
můžeme to město zaujmout. Oni naposledy viděli Satana, jak se vydával za Krista. A nyní řekne, já jsem právoplatným vlastníkem tohoto města. Oni mi ho vzali, ale můžeme si ho vzít zpět. Dám vám moc, následujte mě, věřte mi. A protože jsou zoufalí, je to jejich poslední naděje a zaplní celou zemi. A v tento rozhodující okamžik, co je zastaví? Tehdy jsem uviděl veliký bílý trůn a toho, kdo na něm seděl. A mrtví byli souzeni podle toho, co bylo zapsáno v těch knihách, totiž dle svých skutků. Právě když se chystají zahájit útok na toto boží město, Kristus se objeví nad městem, sedící na bílém trůnu se slávou, která je jasnější než slunce a ta moc je znehybní. Boží moc je tak úžasná, že nic nezmůžou. Víte, když sestoupil oheň z nebe od Boha za dnů Eliáše, co udělal Izrael? Padli na svá kolena a řekli, Hospodin je Bůh, Hospodin je Bůh. Viděli moc Boží. Když dal lidem desatero, báli se, řekli Mojžíšovi, ať s námi nemluví Hospodin. Když Kristus ve své slávě povstane na svém bílém trůnu, všichni stuhnou na místě, kde jsou. A to je doba, kterou můžeme nazvat Velký soud z bílého trůnu. Během této doby Bible hovoří, že každý bude souzen podle toho, co je zapsáno v knihách. A pokud naše jména nejsou zapsána v knize života, pak budeme uvrženi do ohnivého jezera, které přijde za okamžik. Ale pokud uvažujeme o soudu, když mluvíme o soudu bílého trůnu, měl jsem takovou představu, že Bůh seřadí každého, kdo kdy žil, do velmi dlouhé řady a řekne, dobře, jeden po druhém, pojďme otevřít knihy, přiveďte svědky a svědectví, dostanete advokáta a prokurátora. A kdo ví, jak dlouho by jeden případ trval, kdyby to bylo v Americe, trvalo by to dlouho. Někteří lidé jsou zjevně vinni a čekají na výkon trestu smrti 20 let, ale Bůh to provede jinak. Sledujte. Ne. Může Bůh spasit 20 lidí najednou? O letnicích bylo zachráněno 3000 lidí v jeden den a 5000 o několik dní později. Může Bůh soudit miliony najednou? Ano, může. Každý bude stát před Hospodinem. V panoramatu nebes Bůh ukáže plán spasení a jak udělal vše, co mohl, aby byl každý zachráněn. Ale oni nechtěli, nespolupracovali, neodevzdali se, nedůvěřovali mu a nejsou spaseni. Ukáže jim detailně jejich činy, místa, kde byli na správné cestě, ale se obrátili proti Bohu, vše bude objasněno. Myslím, že venku mimo město budou lidé, kteří se budou kolem sebe rozhlížet a řeknou, jsem zde kvůli tobě, proč jsi mě uvedl v omyl? A lidé mimo město se podívají nahoru na zdi a uvidí vykoupené a řeknou, to je ten, kterého jsem pronásledoval, je tam ve městě a já jsem mimo město. Bude to čas velkého zúčtování pro každého. Pamatujte, Bůh říká, pomsta je moje. Já odplatím. Bude to den spravedlnosti a soudu. Nevím přesně, jak dlouho to bude, ale myslím, že každý z nás se bude v tu chvíli vyrovnávat s životními tajemstvími. Potkáme se s lidmi, ke kterým jsme se chovali dobře a budou ve městě kvůli našemu dobrému vlivu, naší lásce k nim. Ale uvidíme tam i lidi, kteří budou mimo město, kvůli našemu vlivu. Všimněte si, to je den velkého finále. Ježíš říká v Matouši 25, přichází den, kdy před ním budou shromážděny všechny národy a oddělí je jako pastýř odděluje ovce od kozlů, dobré anděly a zlé anděly. Jedna skupina vpravo. Dobře, dobrý a věrný služebníku, vstup do radosti svého pána a druhá skupina půjde do věčného ohně, připraveného pro ďábla a jeho anděly. Takže potom, co je soud dokončen, co se stane? Jakože jsem živ, praví Hospodin, každé koleno přede mnou poklekne a každý jazyk se vyzná Bohu. Bude čas, kdy každý mimo město, uvnitř města uvidí spravedlnost a boží dobrotu v jeho celém plánu spasení a vyzná se Bohu. A aby před jménem Ježíš pokleklo každé koleno na nebi, tedy všechno nahoře, a všechno na zemi, všichni dole, i pod zemí, každé stvoření se pokloní a každý jazyk. Každý jazyk znamená pouze spasení i každý ztracený. Dobří andělé, i ďábel a jeho zlí andělé,
Ďábel pravděpodobně proti svým vnitřním touhám a své píše bude nucen uznat, že Bůh byl dobrý a Ježíš je pán. Ďábel řekl Ježíši, pokud padneš a pokloníš se mi, dám ti celý svět. Ježíš ale řekl, nevezmu si jej od tebe, získám ho svou krví, vykoupím je. A teď namísto, aby Ježíš uctíval ďábla, ďábel se pokloní, uzná a uctí Ježíše. Potom jsem uslyšel mocný hlas velikého zástupu v nebi. Prohlašují, pravdivé a spravedlivé jsou jeho soudy. Co tedy prohlašujeme? Prohlašujeme, že jeho soud je spravedlivý. To je význam toho, když se řekne, že soud byl dán svatým. Budeme prohlašovat, že Bůh je spravedlivý. Co se stane potom? Nuže, co se stane? Předtím, než oheň sestoupí z nebe, jak jsme četli v Ezechielovi, Satan, jakmile se zvedne ze svých kolen, řekne, následujte mě, můžeme dobít to město, je to naše poslední šance, nemůže se zastavit. Možná bych se zde mohl pozastavit a zkusit odpovědět na otázku, nad kterou možná přemýšlíte. Proč Bůh dovoluje celou tu šarádu a dává ďáblovi další šanci? Proč ho prostě nezničí nebo ho neodsoudí při svém příchodu? Mějte na paměti, že celý vesmír a nepadlí andělé milovali Lucifera. Žil s nimi možná dlouhé věky před svým pádem a vzpourou, možná miliony let. To nevíme, ale Bůh se chystá zničit nejvyšší stvoření, jaké kdy žilo a jaké bylo kdy stvořeno. Bůh ukazuje, že dokonce i po tisíci letech, které měl Lucifer na to, aby zvážil důsledky, se nezměnil. Prochází touto prázdnou, zničenou planetou a dívá se na výsledky své spoury. Říkal, moje vláda bude lepší. A andělé se ptají, opravdu? Podívejte se, dokonce i po tom všem on se nedovede změnit. Ztratil všechny předpoklady k vykoupení. Bůh řekne předtím, než bude seslán oheň, chci, aby každý věděl, že jsem neměl na vybranou. Satan ještě zkusí přimět všechny, aby zahájili útok proti Bohu a pravděpodobně se pak všichni obrátí proti sobě a celé se to změní ve velký zmatek. A nakonec Bůh vykoná to, čemu říkáme třetí fáze soudu. Výkonná část soudu vynese rozsudek. Oheň se stoupí z nebe a pohltí je. Toto je oheň a síra, jak jsme četli v Ezechieli 38. A jak oheň prší, vytvoří se ohnivé jezero a všichni jsou potrestáni v tom ohnivém jezeře podle toho, jak si zasloužili. Ten, kdo udělal hodně špatného, dostane více. A kdo málo, dostane méně. Takže existují různé stupně trestu. Satan bude trpět nejdéle. Je psáno přinejmenším den a noc, dokud nebude pryč. A kdokoliv nebyl zapsán v knize života, byl uvržen do ohnivého jezera. Teď je ta zvláštní chvíle. Bůh nemá potěšení z uvržení bezbožných do hořícího jezera. Mějte na paměti, že v Biblii je toto popsáno jako druhá smrt. Bude svět hořet na věky? Ne. Pojďme si shrnout, co jsme si řekli. Milénium začíná prvním vzkříšením, druhým příchodem a během tisíce let žijeme a vládneme s Kristem ve městě. Je to jako tisíciletá sobota. Země je během tohoto času pustá a na konci tisíciletí tu máme druhé vzkříšení. Svaté město sestupuje a odhrává se tento velký soud. Během tisíciletí, kdy jsou svatí v nebi, země je pustá. Co Bůh udělá pro svůj lid poté, co oheň zhasne? Hle, já stvořím nové nebe a novou zemi. Blahoslavení tiší, oni zdědí zemi. Potom jsem uviděl nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuly a moře již nebylo. Už žádné oddělující bariéry. Ale my podle jeho zaslíbení, 2. Petra 3.13, očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. A tohle je chvíle, kde Bůh říká ve zjevení 21, že on jim setře každou slzu z očí. Kde nakonec bude žít Bůh a spravedlivý? Hle Boží stánek s lidmi, on bude bydlet s nimi. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi do dědictví. Přátelé, tohle je, myslím, krásné studium, které ukazuje božskou spravedlnost, vyvrcholení plánu spasení, jak Bůh udělá všechno, aby zachránil co nejvíc lidí. Ale v určitém okamžiku musí očistit vesmír od hříchu. Nebude tam už žádný ďábel, žádní démoni, žádní bezbožní hříšníci. Všechny věci učiní nové. Každý bude potrestán v ohnivém jezeru podle toho, co si zaslouží. A potom z popela očištěné planety Bůh vytvoří nová nebe
nebesa a novou zemi, kde není už více bolesti, zármutku, smrti, všechno bude nové. On si přeje, abyste byli součástí tohoto království, ale pokud máte být jednou jeho součástí, chce vám dát nové srdce už nyní a získáte jej, když přijdete k Ježíši takový, jací jste. On vás může změnit a dát vám nové zrození. Jednoho dne se všichni potkáme. Doufám, že chcete být uvnitř města, přátelé, až přijde ten den. Ježíš zaplatil za vás výkupné, zaplatil vám vstupenku, abyste mohli být ve městě. Musíte to přijmout vírou, pozvat jej do svého srdce a nechat ho, aby ve vás stvořil nové stvoření a on to udělá. Chtěl bych se s vámi pomodlit, než začneme odpovídat na otázky. Milující pane, děkujeme ti za toto povzbudivé studium, že přijde den, kdy nebude již žádný hřích, žádné utrpení a všechno stvoříš nové, kde nebude více ďábla. A pane, jsme rádi, že víme, že vesmír může vstoupit do věčnosti, očištěný od veškeré bolesti. A modlím se, pane, abychom mohli mít tuto zkušenost. Buď s každým, kdo se dívá, prosím za ty, kdo ještě neučinili rozhodnutí, aby řekli, nebo se modlili spolu se mnou. Pane Ježíši, chci, abys přišel do mého srdce, odpustil moje hříchy, lituji jich, dej mi nové srdce a začni mi ukazovat skrze tvé slovo, jak žít pro tebe. Amen. Přátelé, modlili jste se tuto modlitbu? Doufám, že si stáhnete lekce, které sdílíme, zejména tu o spasení. Neodcházejte, za chvilku jsme zpět s vašimi otázkami. Chtěli jste být experti na Bibli, ale nikdy jste nevěděli, kde začít. Hledáte odpovědi, které vám přinesou radost, pokoj a naplnění. Pak si zamilujete zásobárnu proroctví od Amazing Facts, biblická studia, která jsou dostupná v 18 jazycích a obsahují 24 snadno čitelných lekcí. Zásobárna je naplněná biblickými texty s průvodcem, díky čemuž budete mít absolutní důvěru v to, co Bible vlastně říká o druhém příchodu, vytržení, o antikristu a o znamení šelmy. Naleznete také pravdu o pekle a posmrtném životě a praktický pohled na milost, spásu a jak opravdově žít tak jako Ježíš. A to vše zcela zdarma na storycles.com. Nenechte si to ujít. Začněte biblické studijní dobrodružství ještě dnes na storycles.com. Jděte do celého světa a kažte evangelium každému stvoření prostřednictvím rozhlasu, televize, tiskovin, evangelizačních přednášek a internetu. Amazing Facts International se řídí výzvou Ježíše jděte do celého světa. Miliony lidí ve více než 150 zemích byly obohaceni Božím slovem. Amazing Facts vytvořila nové sféry vlivu v Indii, Africe, Číně a Indonésii. A s každou novou zemí přicházejí stovky přeložených brožur, studijních průvodců a videoprezentací vytvořených pro každý region a jeho obyvatele. Vyzbrojeni těmito vzácnými pravdami jsou pracovníci Evangelia zmocněni šířit jasné paprsky světla všude tam, kam cestují. Prosím, navštivte richtheworld.amazingfacts.org a dozvíte se více o Amazing Facts International a o tom, jak se můžete podílet na této vzrušující misi. Webové stránky jsou richtheworld.amazingfacts.org. Děkujeme za vaši podporu. Vítejte, přátelé, jsme opět v sérii Zjevení pro dnešek. Všichni jste zmeškali opravdu dobrý kiks. Pastor Ross skočil do křesla těsně předtím, než se spustila kamera. Měli jsme to udržet v tajnosti, pastore Dagu. No, je zábavnější se o to podělit. Běžel jsi maraton? Trochu jsem běhal, hledal jsem knihu. Dobře. Byl jsem připraven sám zosobnit pastora Rose. Jsem rád, že jsi zde. No dobrá. Otázky? Ano, máme pár otázek, které dáme na obrazovku. OK. První otázka. Bude možné, aby bezbožní viděli spravedlivé uvnitř Nového Jeruzaléma? Věřím, že ano. Víte, to je jedna situace, do které můžeme aplikovat podobenství o bohatém muži a Lazarovi. Bude aspoň krátké časové období, kdy vykoupení lidé budou moci vidět ty, kteří jsou ztraceni. A ti ztraceni budou moci vidět ty, kteří jsou vykoupení. A bude to velký den zúčtování a bude to těžké období. Ale ano, myslím, že všichni tam budeme. A budou tam i lidé, které jsme znali, budou mimo města.
Myslím, že ve městě bude i pár mučedníků. Budou se dívat ven, uvidí svoje pronásledovatele. Inkvizitoři se budou dívat do města a řeknou, to jsou ti, které jsme mučili. A tohle bude ten kontakt. Ukáže se opravdová spravedlnost Boží, kdo měl skutečně pravdu. Ano, to se stane při velkém soudu u Bílého trůnu, o kterém jsme četli. Ano. Takže každý případ bezbožných bude otevřen k prozkoumání. To bude čas vystřízlivění. Naše další otázka. Jak dlouho bude trvat časové období od sestoupení svatého města do doby, než budou bezbožní zničeni ohněm z nebe? Víte, jsem rád za tuto otázku. Obvykle ji zmíním v lekci, ale dnes jsem zapomněl. Nevíme, jak dlouho to bude, ale je psáno, že Satan bude propuštěn na krátký čas. Je to nespecifikované období. Nejbližší zmínku můžeme najít v listě Židům. Myslím, je to kapitola 11, kde se říká, že Mojžíš odmítl být nazýván synem faraonovy dcery a raději si vyvolil snášet útrapy s božím lidem, než mít dočasný požitek z hříchu na čas. A pro Mojžíše ten krátký čas útrap trval 40 let. Vyvedl je z Egypta přes poušť do zaslíbené země. Nevím, jestli hříšní po vzkříšení budou mít 40 let, ale budou mít dost času na to, aby se zorganizovali. Nemůže to být tak dlouho, protože nevím, co by jedli, ale možná budou udržováni boží mocí. Mimochodem, v Biblii je období, zapomněl jsem, kde je toto proroctví pastore Rossi, kde se říká, že lidé budou hledat smrt a nenaleznou ji, takže v závěru milénia hříšní, kteří budou vzkříšeni Ježíšem, budou prostě udržováni duchovně boží mocí během tohoto krátkého času. Nevím, zda si budou moci něco vypít. Pěstovat, jíst a dělat věci, které běžně děláme. Verš, který jsi zmínil, je ve Zjevení 9, verš 6. Dobře. Hovoří o čase, kdy lidé budou hledat smrt. A máme další otázku a dáme ji na obrazovku. Jak dlouho, omlouvám se, jak zničení padlých andělů a lidí ovlivní Boha? Ano, nuže, myslím, že po tisíci letech, kdy Bible říká, že budeme soudit anděly a také zatracené, Bible říká, že svatí budou soudit svět, tak se budeme dívat na záznamy a každý, kdo zná někoho, kdo není uvnitř města, bude mít příležitost vyhodnotit důvody, proč to nezvládlo. A všichni přijdeme do bodu, kde budeme naprosto uspokojeni a uznáme, že Bůh byl milující a spravedlivý. Víte, Bůh nechce, abychom vstoupili do věčnosti s nejistotou nebo pochybnostmi o jeho dobrotě, spravedlnosti a lásce. A tak říká, podívejte, předložím před vámi všechno, co vím a jak jsem se vypořádal s tímto případem. Nazývá se to odtajnění. Víte, všichni politici dnes hovoří o transparentnosti. Bůh předvede nejvyšší transparentnost a všechny záznamy zatracených budou k dispozici. Věříme, že když přijdeme do nebe, všechny naše hříchy byly přikryty krví a že Bůh stiskl tlačítko delete, ale záznamy ztracených nejsou tento případ. Někdo se mě zeptal, pastore Dagu, co když někdo žije jako křesťan po 40 let a potom se obrátí od Boha a 40 let bude žít pro ďábla, musí stále platit za hříchy z prvních 40 let, kdy prosil o odpuštění? Moje odpověď je ano, protože znáte podobenství v Matouši 18 o nespravedlivém služebníku. Když neodpustil svému spoluslužebníkovi, celé jeho odpuštění bylo zrušeno. Tedy někteří lidé si myslí, že musí pouze zaplatit za hříchy, které jim nebyly odpuštěny. Od chvíle, kdy naposledy zřešili, do jejich smrti. Někteří lidé přemýšlí tímto způsobem, ale já říkám, buďte spaseni nebo ztraceni. Ano. Není zde žádná střední cesta. Dobře, máme několik otázek, které nám přišly e-mailem. Tato osoba se ptá. Bible hovoří, že všechny ostrovy zmizí. Stane se to při příchodu Ježíše nebo někdy poté? Ano, spousta našich přátel, kteří žijí v jižním Pacifiku, na Havaji, si myslí, jsme v maléru. Co budeme dělat? Pokud jste spaseni, nebojte se. Pokud nejste spaseni, měli byste mít větší starosti, než to, jestli ostrov nebude zaplaven. Pokud jste spaseni, tak až přijde Ježíš, vezme vás vzhůru. Myslím, že zemětřesení, které pohltí ostrovy, nastane krátce po tom, co budou svatí vzati vzhůru. Tedy nebojte se, že vás Bůh bude muset vylovit někde z oceánu, kde se budete houpat na vlnách. Pokud jste spaseni, nemáte se čeho obávat, to vám mohu slíbit. Dobře, někdo nám poslal dobrou otázku. Proč Ježíš dovolil démonům posednout prasata?
Odkazují se na ten příběh o tom posedlém. Ano, jsem rád za tuhle otázku, protože lidé mají vždy tuto otázku. Když si přečtete zbytek příběhu, tak myslím, že Matouš píše, že tam bylo stádo z 2000 prasaty. Takže když ďábel řekl Ježíši, naše jméno je Legie, někteří říkají, že v tom muži mohlo být až 2000 démonů, protože všechna prasata byla posedlá. Oni se zbláznili a jako lavina vepřových kotlet se prostě rozběhli z útesu a utopili se v Galilejském jezeře. Pamatujte, že Galilejské jezero je ze 3/4 obklopeno židovským územím. Prasata jsou nečistá zvířata. Galilejské jezero není zase tak veliké. A pokud chcete hovořit o toxickém znečištění pro židy, pak hoďte 2000 prasat do Galilejského jezera. A když tyto nafouknuté mrtvoly prasat byly vyplavovány na břehy Tiberiasu, Kafarnaum a Kány a všech těchto měst, lidé se ptali, co se to stalo? Příběh o tom, jak Ježíš zachránil tohoto muže byla celonárodní událost. Proto je to zapsáno u Matouše, u Marka i u Lukáše. Ježíš prošel na druhou stranu jezera, zachránil jednoho muže a udělal z něj evangelistu. A všichni se o tom příběhu dozvěděli díky lidem, kteří chovali prasata. Démoni si mysleli, že když zničí všechny jejich prasata, tak se všichni od Ježíše odvrátí. Ale nakonec ta prasata byla důvodem, proč se mnoho lidí obrátilo k Pánu. Když viděli, co se přihodilo, přitáhlo to jejich pozornost. Mimochodem, Bůh nechce, abychom chovali prasata na jídlo, a oni tak činili. Takže řekl, bude je lepší vyhodit z lednice do jezera. Ano. V pořádku, někdo se ptá, je těch 1000 let prorockými roky? Další dobrá otázka. Když studujeme biblická proroctví, existují jisté principy. Budeme se více zabývat proroctvími. Mimochodem, nezmeškejte nadcházející přednášku. Zítra setkání nebude jeden volna k volbám, k modlitbě a možná půstu za naši zemi. Můžete volit, ale poté se opět setkáme ve středu večer. Budeme hovořit o svatyni a o chrámu, který byl obnoven. Určitě byste to neměli zmeškat. A také budeme hovořit o časových proroctvích a dozvíte se, že v prorockém čase den je rok. Někteří uvažují, jestli těch 1000 let je duchovních 1000 let a pak by se to přepočítalo. Židovský rok má 360 dní, což by bylo 360 tisíc roků. Nevadilo by mi to, pokud bychom po tuto dobu žili a vládli s Kristem. Ale myslím, že je to doslovných 1000 let, protože od stvoření do současnosti uběhlo doslovných 6000 let. Tedy přibližně 6000 let. A pak je milenium jako tisíciletá sobota, kterou trávíme s Pánem. Nevíme, kdy přesně Ježíš přijde. Žádný člověk neví den ani hodinu. Ale žijeme někde na konci toho období 6000 let. A poté bude země po 1000 let odpočívat. Tak si myslím, že je to doslovných 1000 let. Dalším důvodem je, kde je ten verš, kde se říká, že už nebude více času, nebo že už nebude zpoždění? Ve zjevení. Vypadá to tak, že od okamžiku, kdy přijdeme na věčnost, už Bůh nebude používat prorockou metodu den za rok. Od té doby bude den dnem nebo rok rokem. Velmi dobře. Myslím, že verš, na který odkazuješ, pastore, je ve Zjevení 10, o té knížce. Ano, přesně tak. Máme tady další otázku, která se mi líbí. Nikdy předtím jsem takovou neslyšel. Tento člověk se ptá, pokud všichni budeme v nebeském království mladí, proč se v Bibli píše o 24 starších? Vím, je to roztomilé. Nikdy jsem takovou otázku také neslyšel. Víte, pamatuji si, že když jsem se stal křesťanem, trochu mě překvapilo, když mi ve sboru řekli, Dagu, v tu dobu mi bylo 20 let, rádi bychom z tebe udělali staršího sboru. Řekl jsem, nespěchejte na mě, je mi 20 let, nechci být starší, Dag. Víte, bez urážky, ale když přijdou mormonský misionáři, všichni nosí malé jmenovky a někdy je jim 20 nebo 18, mají tam napsané starší Smith nebo starší Jones. Tak si řeknou starší, sotva jim roste knír. Tedy, když se řekne starší, původní slovo je presbyteros a v Bibli to obvykle znamená člověk nebo osoba, někdo, kdo má věk a zkušenosti. Takto vznikla presbyteriánská církev, byla vedena staršími. Tak když se řekne starší, neznamená to, že vypadají staře. Znamená to, že to jsou lidé, kteří mají velké zkušenosti s Bohem. A dokonce i Job hovoří o starších v nebi. Synové Boží okolo Božího trůnu, ano. Ano, správně.
Další otázka. Kdy dojde k soužení, o kterém se v Bibli mluví v souvislosti s druhým příchodem? Ano, budeme mít přednášky na toto téma. Prosím, jak už jsem říkal, pokud jste doposud nějaké lekce zmeškali, tak teď byste již neměli zmeškat žádnou. Soužení je doba, která začíná, když moc šelmy bude vynucovat náboženské zákony, které nás budou nutit vybrat si mezi dodržováním Boží přikázání nebo přikázání člověka. A Petr říká, že je třeba více poslouchat Boha než lidi. A pokud je nebudeme poslouchat, budeme nést následky. Bude zde politicko-náboženská organizace. Národy světa se nikdy nesjednotí, jak říká Daniel v kapitole 2. Ale bude zde náboženská konfederace, která vznikne a každý ze strachu bude dodržovat její nařízení. Tito vůdci budou vytvářet náboženské zákony a budou nám nařizovat, jak máme uctívat Boha a bude zatím moc šelmy. A když nebudeme spolupracovat, řeknou, nebudeš moci nakupovat ani prodávat. To by nás nemělo překvapit, protože už teď státy uvalují sankce na jiné státy, aby nemohli kupovat nebo prodávat, ale později to bude i na osobní úrovni. Myslím, že všichni víme, že jsme na pokraji zavedení digitální měny. Většina lidí už ani nepoužívá hotovost a tak bude velmi snadné kontrolovat nákup a prodej. Toto nazýváme malá doba soužení. Velká doba soužení bude, až bude vydán dekret smrti. Ale v té době už bude padat 7 posledních ran. To je velká doba soužení a bude to extrémně drsné. Lidé budou páleni velkým žárem slunce, pitná voda se obrátí v krev, zlé a zhoubné vředy. To je velký čas soužení, jaké nebylo od doby, co jsou lidé na zemi, tak hrozné a tak velké. Dobře, velmi dobře. Máme další otázku. Ježíš řekl, v domě mého otce je mnoho příbytků, ale v Izajáši 65 se říká, že si postavíme domy a budeme v nich bydlet. Můžete to vysvětlit? Ano, budeme mít domov ve městě, který pro nás Bůh připravil v Novém Jeruzalémě. Možná to bude více úrovňové město. Vím jenom, že Bůh říká, že si to nedovedeme představit. Mějte na paměti, že u židovské svatby, když muž požádal o ruku mladou dámu po dohodě mezi rodinami a když ona přijala návrh sňatku, potom muž šel do domu svého otce a postavil svatební komnatu, líbánkovou komnatu. A když byla dokončena, přišel a vzal svou nevěstu do líbánkové komnaty, která byla postavena obvykle vedle hlavního otcova domu. Takže Kristus používá tento symbol manželství a nemusíte se obávat, že na nás Ježíš zapomene. Ani ženich nezapomene na svoji nevěstu poté, co postaví líbánkový dům. Tedy dostaneme městský příbytek, ale potom nám Bůh řekne, jděte prozkoumat zemi. Vykoupení a tiší zdědí zemi. Je psáno, že potom si postavíme domy. Stejným způsobem, kterým Jozue rozdělil zaslíbenou zemi Izraelitům, Bůh nějak rozdělí nově stvořený svět mezi 144 tisíc a velký zástup a budeme mít vlastní místa a prostory. Budeme vysazovat vinice a jíst z nich ovoce a stavět domy. Je psáno, že každý člověk bude pod svou vinnou révou a svým fíkovníkem, takže budeme mít venkovský dům, na který se taky těším. Dobře, máme tu další otázku a zní takto. V jakém bodě dějin bude odebrán Duch Svatý ze země? Víte, bude zde období, kdy bude ukončena doba milosti, pravděpodobně i hned po období malého soužení. Během doby malého soužení bude Boží lid pronásledován, nebudeme moci nakupovat ani prodávat, ale stále budeme kázat. Ježíš řekl, budete předvedeni před krále a vládce, abyste vydali svědectví. A také řekl, nebojte se, v tu hodinu vám Duch Svatý řekne, co máte říci. A lidé se budou stále obracet během této doby a někteří křesťané, kteří nemají dobře zakořeněnou víru, se vzdají své víry. Takže během malé doby soužení budou lidé stále ovlivňováni Duchem Svatým, aby se postavili na Boží stranu, a nebo budou bojovat s pokušením vzdát se své víry. A myslím, že na konci toho času bude Duch Svatý nakonec odebrán a obyvatelé země, kteří jsou ztraceni, budou plně pod kontrolou démonů. Ovšem spravedliví budou mít stále Ducha Svatého během této doby. Ano, budou zapečetěni Duchem Svatým. Dobře, máme tu další otázku. V jedné z předešlých přednášek si mluvil o tom, co se stane s člověkem, když zemře. A tato otázka zní, co s veršem, který hovoří, že rádi své tělo opustíme, abychom byli doma u Pána. Jak na to odpovíte?
Ano, to je druhý list Korinským, 5. kapitola. Jak víte, Pavel byl ve vězení pro svoji víru a myslím, že věděl, že jeho dny jsou sečteny a říká, víte, rád bych odešel a byl se svým pánem, ale je potřeba, abych byl s vámi a sloužil vám. A říká, raději bych opustil své tělo, abych byl doma u pána. Pokud věřící zemře, jeho další vědomá myšlenka je vzkříšení, oslavené tělo, a je uchvácen vzhůru, aby se setkal s pánem. Takže, i když možná uplynulo 1000 let od doby, kdy zemřel třeba Jan Hus, snažím se vybrat někoho z historie, kdy zemřeli mučedníci. Od chvíle, kdy zavřeli oči, je to pro ně jako chvilka. Měli jste někdy těžký dlouhý den v práci? Tak si dáte horkou sprchu a jdete do postele. Jste vyčerpaní. Zavřete oči a najednou slyšíte zvonit budík a pomyslíte si, proč zvoní? Máte pocit, že jste spali pouze 3 minuty a vlastně uběhlo 7 hodin. Takovou noc jsem už dlouho neměl, ale jako teenager jsem jednou spal 10 hodin. Probudil jsem se a myslel jsem si, že to bylo 10 minut. Tak toto bude. Život zde na zemi probíhá dál, ale mrtví nemají vědomí času. Takže se můžete radovat za svoje milované, kteří zemřeli v Ježíši, protože jejich další vědomá myšlenka bude jeho přítomnost, ale to se ještě nestalo. Nejsou nahoře a nedívají se na vás dolů. Dobře, další otázka. V nebi není noc, znamená to, že nebudeme potřebovat v nebi spát? Nemyslím si, že budeme muset spát kvůli vyčerpání, ale myslím, že budeme odpočívat. Je psáno, běží a nejsou vyčerpáni, kráčí a nejsou znaveni. Vždy budeme mít energie dělat všechno, co budeme chtít, ale myslím si také, že bude čas odpočinku. Bible hovoří o sobotě v nebi v Izajáši 66. Tam se říká, že od měsíce do měsíce, tedy od novoluní do novoluní, od soboty do soboty, přicházet budou všichni lidé, aby se klaněli Hospodinu. Nejen židé, všichni lidé. Sobota je o odpočinku. A myslím, že tam bude, jak říká Izajáš, svítit slunce a měsíc. Myslím, že jsme ten verš již zmiňovali. Říká, že světlo slunce bude 7x jasnější a světlo nočního měsíce bude jako světlo sluneční nyní. Takže tam bude jasněji a někdy temněji. Myslím, že během temnějšího času možná půjdeme ven v našem venkovském domově, lehneme si do houpací sítě z vinné révy a trochu si zdřímneme. Na tom není nic špatného. Trochu si odpočineme a řekneme si, jsem v nebi navždy, už se nemusím bát, nebudu mít noční můry, bude to nádherné. Dobře, někdo nám poslal běžný dotaz. Co Bible říká o kremaci? Je to biblické? Ano, souvisí to s tématem, které jsme měli o smrti. Víte, většinou v Bibli, když někdo zemřel, byl normálně pohřben. Bible říká, že Abraham, Izák, Jákob byli pohřbeni. Jákob byl vlastně balzamován Josefem v Egyptě a poté byl pohřben v zaslíbené zemi. Josef byl balzamován v Egyptě, převezen do Izraele a pohřben v Efraimu. David byl pohřben, králové byli pohřbeni. Existuje několik výjimek. Čteme, že když král Saul zemřel, Filištíni vzali jeho tělo a zmrzačili ho. Pak muži z Jábeš Gileádu získali jeho ostatky a jeho synů, kteří byli zabiti, a spopelnili je, spálili je. A pak pohřbili jejich kosti. Saul bude pravděpodobně zatracen, ale Jonatán, jeho syn, bude pravděpodobně spasen, podle toho, co čteme v Bibli. Kremace neznemožní, aby byl člověk spasen. Během doby temna byli někdy křesťané upalováni na hranicích pro svoji víru. To nezabrání pánu, aby je spasil. Někteří lidé se ptají, jak potom najde všechny jejich části a dá je znovu dohromady. Bůh je stvoří nové. Staré věci pominuly, všechno je učiněno nové. Tedy se nemusíme obávat, že nás Bůh nebude moci vzkřísit, ale v Bibli obvykle pohřbívali. Protestanté povětšině zaujali tento postoj, protože člověk byl stvořen k obrazu božímu a tak dokonce i ve smrti neseme božskou podobnost. A tak by tato podoba měla být respektována. Ale když zemřete, nakonec popel je popel a prach je prach. Pokud se nepoužijí speciální opatření, člověk se obrátí zpět na prvky země. Velmi dobře. Máme tu další otázku. Co nám Bible říká o rozvodu a novém sňatku? Zdá se, že je to dnes tak běžné dokonce i v církvi. Ano, dobrá otázka. Víte, zmínili jsme to, myslím, v naší úvodní prezentaci, že v 19. století byl pouze jeden rozvod na 30 nebo 35 sňatků, nebo dokonce navíc, možná jeden rozvod na 50 manželství.
Dělo se to velmi zřídka. A pak se to postupně časem zhoršovalo a myslím, že v 60. letech to bylo opravdu špatné. V 70. letech bylo vše o svobodě. Uzavíraly se rychlá manželství a byly rychlé rozvody. 50% manželství se rozvádělo. Nyní se statistiky ve skutečnosti zlepšují a statistiky mezi křesťany navštěvující církev jsou dokonce lepší. Osobně si myslím, že je to kvůli hodnotě smlouvy, kterou uzavíráme s Bohem. Problémem jsou mylné představy o tom, co je to láska. Láska to nejsou sentimentální city, které lidé vidí ve filmech. Láska je ve skutečnosti závazek, rozhodnutí. Musíte milovat osobu, která možná není vždy milá. Jinak by mě Karen nikdy nemilovala. Ale učinili jste rozhodnutí. Je to smlouva před Bohem, proto myslím, je to tak. Je pouze jeden biblický důvod pro rozvod podle Ježíše. V Matouši 5 se říká, a myslím, že je to zopakováno v Matouši 19, že jediným důvodem je cizoložství. Pokud byly sliby porušeny, může to být důvod k rozvodu, ale neznamená to, že se musíme rozvést. Myslím, že máme na toto téma knihu a lidé si o ní mohou požádat, pokud mají otázky. Nazývá se Manželství, rozvod a nový sňatek. Nevím, jestli si ji mohou přečíst online. Budou muset jít na web a podívat se. Ano, jděte na web Amazing Facts, kde je k dispozici celá řada zdrojů, o kterých nyní mluvíme. Takže pokud se tam podíváte, můžete je vyhledat. Je to amazingfacts.org nebo .com. Pastore, koukám na čas a asi už nemáme dostatek času na další otázku, ale máme toho ještě hodně. Je před námi ještě několik přednášek. Budeme procházet některá velmi důležitá témata. To nejlepší ještě přijde. Přesně tak. Budeme hovořit o chrámu. Spousta lidí se zajímá o obnovení chrámu v Jeruzalémě. O tom budeme hovořit příští čtvrtek. Budeme odhalovat tajemství svatyně a budete ohromeni, co se můžeme naučit ze tří svatyní z Bible a jak Ježíš odhaluje plán spasení. V tom studiu budeme hovořit o některých tajemstvích tohoto. Dobře. Ještě není pozdě, abyste pozvali vaše přátelé, aby se k nám připojili a sledovali další přednášku. Zítra program není, ale znovu se setkáme ve čtvrtek.